Wow, neuvěřitelné. Jeden celý panoušek. Pořád se brodím lesem. Tady s dřevou kytky smrdějí. A vlastně se nikam dostal. Červený svetr, to je tyhle. Běhat v červeném svetru survival hororu, to je... Tady si vzít červený trenky na hlavu a čekat, že mi dostaneš headshot. Neuvěřitelný. Jinak chat funguje. To nebude funkční, že jo? Jo, to je rozbitý. Funkční to se určitě nebude. Co to je zpátky v lomu? Tady absolutně nevím, kde je. Kurva. Nějaký bagel spíš, co to je. No běžím rád po té silnici, protože tady už jsme včera byli. A já jsem se tady doprava a dostal jsem se úplně do hřiky, tak se dáme doleva. I feel good. Běž, foresté. Běž! Běžický simulátor.
Baseballová pálka, pěkný. Ale zrovna nebudeme hrát se zombíkama baseball. Nejsme se žádný amíci, co? Patov, kde jsem byl? Patov. Myslím, tady ujíže pes. No jo, ty volizovače. Takže to polní kolo, co to kurva je. A se. Už je tady měl být někde vyžím vodců, to je blbo, vyžím tak vodců. Možná vodců. Tupou mluví to je.
To je odlet, nebo? Což by znamenalo, že jsme kousek od letecký základny. Jdeme dál, uvidíme. To by bylo dobrý, kdyby jsme byli, to bychom mohli dneska doběhli ještě na letiště. Tyhle popolníky to nejsou, ale protože to není kurva kostel. Tyhle. No to je brutální. Bato. Batoho. Jediný, co potřebuje bato, protože se mi nic nikam nevejde. Bato. Žádný bato není. Ale víme to, že když to bloky přivolává, tak se opravdu nic nestane. A budu si muset počkat, až se nějaký opravdu objeví. Tohle, ty jo. Tohle policijní stanice. Tohle je velký, ty jo. A tady se u tohle. Tohle je velký, jako svině. Jeřáb to mě. Mám ho, jo. Mám... To prdele, proč to musí být rusky, ty vole?
teda ústní M pro začátek. No. A to nic takovýho není prostě. Možná si dívám na nějakou starou mapu, kde to prostě fakt není, tyjo. Mám jen tady fakt není, tyjo. Musím napít, protože to bych asi neudržel. Další indicie, jako by nějaký malý metky, teďka se stáváme úplně do velkého města, tyhle. Protože... Kde to kurva jsem? CB... CB, no. CB, CB, vole. Severino, vole. Severino, vole. Jsem Severinu. Severino, a tady půjdu do Severogradu, tý hlavní, vole. To je Svergino. CB porpa. Já to nejsem. CB porpa, hovno, jsem tady. CB porpa. Hustě, a to je trošku dál, než jsem čekal, ale když půjdu pod ty krov, ale to je velký. A tady jdem se sem mrknout, protože jsem se ještě v životě nebyl. To čumím. Kde jsem se zorientoval. A nikde by tady... Měl by nějaký auto, ale pochybuji, že i kdyby našel auto, tak ho stejně nestihnu opravit. Musel by vidět plně funkční s plnou nádrží. To je jediné, co mě možná trošku uspokojilo. Asi tady otevřený prázdný garáži. A možná bude střelba. Zastřílíme si do zombíka. Tak pojď mi. Bojíš se. Ten batok, toho jsem ještě teda jako... Tak nějak zajetí toho batohu, tyvo. Potřebujem bango. To je nějaký vybydlený. Já mám tu dvouproudovku. A pak bych mohl běžet. Abych se nestratil, tak uběhneme Devil Castle a dostaneme se. A dostaneme se k tomu letišti, vole. To je hematý.
A, myslím, že z tury to je kotíšky. Půjdeme skrz plecení. A kurva. Asi čárno. Kurva, tady jsem být kupil. A kurva. Fixa. Nesláč do piče, vole. Musím si zjít. Sefru. A teď cítlu, kde to má zmrdavě. Protože tady bych vystřelil, tak se tam všichni sesypou, ty vole. Ale neudělám ani to. Tak divný, to je všude otevřený. Všechno je otevřený, ani nikde. Žádný u vás. Tak bychom chtěli na tvojich cítlů. To jsem klidně mohl cípnout. Tady prostě nikdo byl, protože tady všude je otevřený. Raka. Shotgun grip. To nevíš, co mě zabíjí, a já nemám ani tampon, ty vole, když se pořežou, ty vole. Tu nějaký, vole. Čáry s tím pořádnou sekiru tady spolu, ty vole, už se toho moc nevímá, ty vole.
chladný. Secí stroje pro nové tisíciletí. Klasickou sekeru, tyhle. Ani jednu, ani jednu klasickou sekeru. Ty vole, snad mi nevypnul, že to byla nejlepší sekera ze všech. Ten fajný byl jako fakt pro les úplně komplet, ty vole, vlastně. To nevynechal ani jeden dům, ty vole. Oh-oh. Tak, můžeme zkusit, jak se zabíjku bavíme. Jestli utečeme. Je rychlej do toho. To asi nedám, tak pak. A jsem v prdeli do píči, ty vole. Zmrde, ty vole, mi zabil zombík, to snad ne, ty vole. Hajzle. Tak to jsem v prdeli bleeding, ty vole. No tak to je v prdeli, ty vole. To si můžu ještě takhle maximálně nažrat, ty vole. Od vás. Popíká. Od vás. To snad ne do prdele. Tady vole, lekarnička vole, pojď. To snad ne, ty vole. Do prdele. No, tak to jsem úplně v prdeli, vole. Kurva. Tady můžu běhat za tady nějaký triko, ty vole. Do prdele, kde jsem se našel, ty vole. Co se dostalo? Hovno. To jsem teda fakt nečekal.
Ну, типа, я целую это. Tak tohle jsem měl z prdele kliku, pak z prdele, tohle není možný. Tak to byla z prdele klika. Z prdele klika, z prdele klika. To jsem neměl, to byl omyl, kulta se mě nešla do slova, jsem ho vyztratil. Díky bohu. Tak jo, jsem si ještě podíval teda. Když tady končím, odcházím. Budu furt po týhle hlavní. A že to bude tak se nám doleva. A tak já půjdu až. No. Já půjdu až. Až, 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 až. Ne, půjdu, tak jo. Takže road to the kill, zkusíme chat, jako, zkusíme tam dát zprávu do chatu, jestli někdo se podaří. Není to dlouho. A pak jsem se dostal do Ratnoje. A jestli jsem dostal do Ratnoje, tak jsem úplně v prdeli.
Tady bych byl na tohle. Cibule s tím, že vcházím do vesnice. Vítejte, bratme. Ne, vůbec nikde nic. Sakr, blé. Dobře, co bych batov ještě teda. Vole, já jdu ve stopách nějakého týpka, kde to úplně všechno prolejzá, úplně komplet všechno prolez, vole. Nikde nic po něm nezůstalo, ten musí být úplně napakovaný a budu tady jako dozad, ty vole. A určitě máme stejný plán, že se oba dva sejdeme na letiště, vole, pak je tam zase střelí, vole. Do toho sedím boty. Jsou ani mokrý, paráda. No, já bych první odbočku stál doleva. To pak půjdu. A první doprava, asi na letiště. To jsem zjev. Jenže to je problém toho, že si vůbec nejsem jistý, jestli jsem byl tam, kde jsem jako si myslel, že jsem. A jestli jdu vůbec na tu správnou stranu.
Je hovno, je to ono. Je to ono, podle týhle křižovatky je to jasný ono. První doprava doleva doprava, jo, v podstatě, jo. Takže letiště je tady. Thank you.
režim letišti. Takže možná mi zbývá pár minut života. To už je na letišti. To bývá vždycky ostrý. A možná se taky spět a běžím úplně nikam do řeky. Poznáme, jestli jsme tady za horizont, já se určitě napiju. Letiště. Jsme tu, kde tam půjdem, tady jsem dost blbě. Tak tady by tady někdo byl s ostřelovačkou, tak už ten dávno sundal. Takže běžím pak krásky. Běž, Azure, běž. Běž, Poryste. Rychle zase. Tak. A tady si myslím, že dnešní cestu ukončíme. Protože se vyříkáme.